Dobrý den, přátelé. Máme 42. týden roku, je čtvrtek 20. října a protože je po šesté podvečerní je tu monitor, u kterého vás vítám. Dnes slaví své jmeniny Beáta. Co k tomuto jménu říci? Beáta je krásným jménem pro krásnou ženu, která dokáže rozdávat radost a štěstí. Původně latinské jméno i v dnešním moderním jazyce zní pozoruhodně. Ženské křestní jméno Beata se vyskytuje i ve zkrácené podobě jako Beata nebo latinské verzi Beatrix, Beatrice a českou podobou jména je Blažena. A výjimečnost tohoto jména tkví v tom, že nemá mužský protějšek. Jméno se vyskytuje snad ve všech jazycích používaných nejen v křesťanském světě, jen jeho transkripce je v různých jazycích různá. Tak se na jeho původ a význam podívejme trochu blíže. Beáta nebo zkráceně Beata je ženským křestním jménem s latinským původem. Vychází z latinského slova beatus s významem šťastný, nebo blažený, a nebo Beatrix s výrazem oblažující, člověk, který přináší radost. Další teorie spojují původ jména s italským slovem Beata, které se překládá jako požehnaná. Zajímavé, že? Jméno Beata nosí u nás 1787 žen. Z toho lze dovodit, že se jedná o 225. nejčastější jméno u nás používané. Ovšem nejen Beáty dnes slaví své jmeniny. Těch dalších, na rozdíl od mnoha jiných dní, je spousta. Tak na ně vážení nezapomeňte. A vezměme to tedy pěkně po pořadě. Dalie, Daria, Darius, Délie, dále Krišpín, Vojmil, Vojmír a Vojmíra, No a ještě živa, živan a živana. No a podíváme-li se do světa po zajímavých dnech, tak si připomeňme třeba ten z Panenských ostrovů. Tam dnes mají den díku vzdání a konec období hurikánů. Někdy mi nad některými mezinárodními dny zůstává rozum stát. Ku příkladu dnes je Mezinárodní den domácích mazlíčků. A teď přejdeme k našemu pravidelnému historickému okénku. V roce 1720 přijal Sleský sněm pragmatickou sankci. V roce 1948 byl v Československu přijat zákon, na jehož základě byly zřizovány tábory nucené práce. A roku 1959 dostal profesor Jaroslav Hejrovský Nobelovu cenu za polarografické metody a jejich využití v analytické chemii. Byl prvním Čechoslovákem, který Nobelovu cenu získal. No a ještě několik málo slov k našim přátelům nejvěrnějším. V roce 1983 Spojené státy a jejich karibští spojenci zahájili invazi na Grenadu. Jak je vidno, tak dnes máme ten úvod poněkud kratší a tak se můžeme rychleji vydat na cestu mediálním prostorem. A dnes začneme s vědavcem, který přinesl překlad článku Majka Witneje, Bidenova technologická válka se radikalizuje. Bidenova administrativa minulý týden zintenzivnila svou válku proti Číně, když odpálila termonukleární bombu v srdci pekingského technologického průmyslu, který zažívá velký rozmach. Ve snaze zablokovat Číně přístup ke klíčovým polovodičovým technologiím oznámil Bidenův týn nová zatěžující vývozní pravidla zaměřená na komplexní přerušení dodávek základních polovodičových technologií, což podle jednoho analytika vedlo k okamžitému ochromení provozu. Hrůzu, kterou toto oznámení rozpoutalo, výstižně shrnul Jordan Schneider, na svém Twitterovém účtu. Spousta lidí neví, co se včera stalo. Jednoduše řečeno, Biden donutil všechny američany pracující v Číně, aby si vybrali mezi odchodem z práce a ztrátou amerického občanství. Všichni američtí manažeři a inženýři pracující v čínském průmyslu výroby polovodičů včera podali výpověď, což přes noc ochromilo čínskou výrobu. Jedno kolo bajdnových sankcí způsobilo větší škody než celé čtyři roky performativních sankcí za Trumpa. Ačkoliv američtí vývozci polovodičů museli za Trumpa žádat o licence, licence byly schváleny do měsíce. S novými bajdnovými sankcemi všichni američtí dodavatelé bloku IP, komponentů a služeb přes noc odešli a přerušili tak veškeré služby pro Čínu. Stručně řečeno, všechny společnosti vyrábějící pokročilé polovodiče v současnosti čelí rozsáhlému přerušení dodávek, výpovědím všech amerických zaměstnanců a okamžitému ochromení provozu. Tak to vypadá zkáza. Čínský průmysl výroby polovodičů byl přes noc zredukován na nulu. Úplný kolaps. Žádná šance na přežití. Čínskou vládu samozřejmě zaskočila nová drakonická pravidla, která zahrnují všechny čínské společnosti zabývající se návrhem pokročilých počítačových čipů a nepochybně zajistí vyřazení všech amerických výrobků a technologií z celého ekosystému. Nový sankční režim pravděpodobně způsobí značné škody prosperujícímu čínskému technologickému průmyslu. A zároveň značně poškodí americké partnery, s nimiž nebyla tato záležitost konzultována. Přestože však toto oznámení bylo naprostým překvapením, zapadá do mnohem rozsáhlejšího seznamu nepřátelských kroků USA vůči Číně v posledních několika měsících. Malá poznámka. Dále je uveden odkaz na všechny možné sankce v originálu. Konec poznámky. Ačkoliv tento seznam není v žádném případě vyčerpávající, měl by čtenáři poskytnout určitou představu o nárůstu agresivity, která je v současné době zaměřena na Peking. Kopání do Číny se stal prací na plný úvazek, což není zcela neočekávané, protože americko-čínská politika zadržování sahá až do dob studené války. Co je nyní jisté, jak naznačuje Bidenova národní bezpečnostní strategie z roku 2022, je to, že USA se vidí uprostřed velmocenského boje, v němž je hlavním nepřítelem Čína, která je považována za jediného konkurenta, který má v úmyslu a stále i více schopnost přetvořit mezinárodní řád. Jinými slovy, Bidenova administrativa přiznává, že jsme ve válce s Čínou. A že musíme použít všechny prostředky, abychom v tomto konfliktu zvítězili. Jak nedávno poznamenal zahraničně politický analytik André Damon, NSS není strategií obrany republiky, ale plánem na třetí světovou válku. Samotné zadržování již nebude stačit. Je zapotřebí stále provokativnějších akcí, které mohou Čínu izolovat, očernit a nakonec oslabit tak, aby se stala odpovědným účastníkem, v uvozovkách odpovědným účastníkem systému založeného na pravidlech. Jinými slovy, Biden hledá podajného vazala, který by sklapával podpatky a dělal, co se mu řekne. Zní vám to povědomně? Bidenova nová obtížná vývozní pravidla dokonale zapadají do té širší strategie trvalé konfrontace a nepřátelství. Souhlasí také s často opakovanými neokonzervativními názory, že dokud v zemi vládne komunistická strana, není naděje na soužití s Čínou. Opět tedy můžeme vidět, že útoky administrativy na Čínu nemají za cíl pouze zadržet čínský vývoj, ale že jejich cílem je také změna režimu. Domníváme se, že nedávné zostření Bidenovy technologické války nemá nic společného s obavami o národní bezpečnost. Jako jsou stále se rozvíjející obory umělé inteligence a kvantové výpočetní techniky, ale ve skutečnosti jde o další zoufalý pokus zachovat klesající kontrolu Washingtonu nad globální mocí. Takto to schrnul autor John Biteman v článku na stránkách časopisu Foreign Policy. Úřad pro průmysl a bezpečnost BIS. Oznámil nové omezení vývozu vyspělých polovodičů, zařízení pro výrobu čipů a komponentů superpočítačů do Číny. Kontroly odhalují cílevědomé zaměření na zmaření čínských schopností na široké a zásadní úrovni. Hlavní škody pro Čínu budou ekonomické a to v měřítku, které je značně neuměrné Washingtonem citovaným vojenským a spravodajským obavám. Tento posun je předzvěstí ještě tvrdších opatření ze strany USA, a to nejen v oblasti pokročilé výpočetní techniky, ale i v dalších odvětvích, jako je biotechnologie, výroba a finance, která jsou považována za strategická. Tempo a podrobnosti jsou nejisté, ale strategický cíl a politický závazek jsou nyní jasnější než kdy jindy. Technologický vzestup Číny bude zpomalen za každou cenu. Tady je to černé na bílém. USA udělají cokoliv, aby si udrželi své první místo v globálním řádu, ať se děje cokoliv. A Batman má pravdu, nepochybně přijdou ještě tvrdší americká opatření. A to samozřejmě znamená další sankce a cla, další narušení životně důležitých dodavatelských linek a vyšší náklady na všechno. Pokud jste si mysleli, že válka s Ruskem ovlivnila ceny strategií, ještě jste nic neviděli. Vrátit 40 let globalizace zpět bude mučivý zážitek, rovnající se těžké zubní operaci bez novokainu. Tohle je z agentury Reuters. Spojené státy se snaží řešit nezamýšlené důsledky nových omezení vývozu čínského čipového průmyslu, které by mohli neúmyslně poškodit dodavatelský řetězec polovodičů, uvedli lidé o obeznámení s touto záležitostí. O půlnoci na úterý nemohli prodejci také podporovat, poskytovat servis a posílat neamerické dodávky do továren v Číně bez licencí, pokud jsou zapojeny americké společnosti nebo lidé. V důsledku toho nemuseli být odeslány ani základní položky, jako jsou žárovky, Pružiny a šrouby, které udržují nástroje vchodu, dokud prodejci nezískají licence. A bez podpory, kterou slévárny potřebují z minuty na minutu, by mohly začít zavírat, uvedl jeden ze zdrojů. Spojené státy plánují přeskoumat licence pro nečínské továrny v Číně, na které se nová omezení vztahují případ od případu, ale i v případě schválení by to mohlo způsobit spoždění dodávek. Licence pro čínské továrny na výrobu čipů budou pravděpodobně zamítnuty. Reuters napsal: USA se snaží zabránit tomu, aby omezení vývozu čínských čipů narušilo dodavatelský řetězec. Chápete, co tím myslím? Větší narušení dodávek znamená vyšší ceny. Více poškozené rozpočty domácností a méně amerických rodin, které mohou víc se svými klesajícími mzdami. Přemýšlí někdo ve Washingtonu o těchto věcech, než se dají do pohybu? Bidenova administrativa je tak posedlá zadržováním Číny, že je ochotná poslat životní úroveň v USA ke dnu a zároveň přiblížit svět jadernému zničení. Opatření USA nebudou mít vliv na čínské senzory, satelitní dohled, vojenské naváděcí systémy a další strategické systémy, protože naprostá většina vojenských aplikací využívá starší čipy, které si Čína může vyrábět doma. Nová americká omezení nezabrání dvěma tisícům čínských raket Země loď a Země země aby se zaměřili na americké letadlové lodě v západním Pacifiku nebo na americké letecké základny na Guamu a Okinavě a nezabrání ani více než tisícovce čínských stíhaček, aby namířili rakety vzduch vzduch dlouhého doletu na americká letadla. Vyvolá to také veškeré čínské úsilí o nahrazení americké technologie výroby a konstrukce čipů. V americkém polovodičovém průmyslu se drasticky sníží investiční výdaje a výdaje na výzkum a vývoj, zatímco Čína bude tomuto odvětví přidělovat obrovský rozpočet. V horizontu pěti nebo deseti let americký technologický náskok v oblasti konstrukce a výroby polovodičů pravděpodobně zmizí. Vzhledem ke zhroucení kapitálových rozpočtů v západním polovodičovém průmyslu budou škody pro USA a další západní ekonomiky pravděpodobně větší než škody způsobené Číně. Úplný zákaz prodeje čipů do Číny ze strany USA by zlikvidoval 37 příjmů amerických polovodičových společností. Což by vedlo ke ztrátě 15 000 až 40 000 vysoce kvalifikovaných přímých pracovních míst v americkém polovodičovém průmyslu. V nejhorším případě budou škody na čínské ekonomice pravděpodobně dočasné. Dopad počínající deprese v západním polovodičovém průmyslu však může způsobit trvalé škody. Mohlo by se to tedy všechno vymstít jako špatně promyšlené sankce proti Rusku, které uvrhly celou Evropu do bezprecedentní energetické krize? Jo, to je to, co se říká. Nová pravidla způsobí Číně krátkodobou bolest, ale z dlouhodobého hlediska pouze poškodí americký průmysl. Je to další klasický příklad vylití vaničky i s dítětem. Což je zřejmě Bidenův postup v mnoha otázkách. Stojí za zmínku, že Bidenův plán je dalším velkým skokem směrem k deglobalizaci, což je opětovné zavedení přeshraničních obchodních bariér s cílem zabránit další ekonomické integraci a snížení nákladů. Již desítky let obchodní a političtí představitelé vyzdvihují přednost offshoringu a outsourcingu pracovních míst. Jako by to bylo skutečným vyjádřením Božího plánu. Ale nyní, když růst Číny ohrožuje globální hegemonii USA, zahraničně politické elity rychle otočily o 180 stupňů. Nyní je třeba globalizačního džina popadnout a vrátit zpět do láhve, aby si Západ mohl zachovat své prvenství tím, že se účinně oddělí od čínské velmoci. Mimochodem, Oddělování je mezi zahraničně politickými odborníky novým módním slovem. Toto slovo znamená, že USA musí zavést určitý stupeň technologického oddělení od Číny, ale neměli by jít tak daleko, aby přitom poškodili zájmy USA. Jinými slovy, Washington je na nejlepší cestě selektivně ukončit mnoho oblastí obchodu s Čínou a zároveň se snažit nestřelit do vlastní nohy. Hodně štěstí. Ptáte se, kam to všechno směřuje? K dalším konfliktům, konfrontacím, vyšším cenám, nižší životní úrovni a nakonec k rozpadu panujícího řádu. To je jisté. Problémem ovšem je, že proti čínští je nyní ovládají mocenské páky ve Washingtonu, což znamená, že útoky na Čínu zesílí, oddělování se urychlí, a brzy bude následovat masivně destabilizující mezinárodní krize. Bidenova administrativa plítvá americkou mocí na jednostranné kroky, které nemůže prosadit a které nebudou mít žádný významný dopad na rozvoj Číny. Raději by měli hledat způsoby, jak usnadnit přechod k novému světu, než se pateticky snažit vrátit čas do minulého unipolárního okamžiku. S necenzurovanou pravdou teď pojďme do Austrálie. Austrálie nyní nabízí, že zaplatí za váš pohřeb, pokud vás povinná COVID vakcína zabije. Austrálie patřila k zemím, kde byla genová injekce povinná, bez ní nebylo možné jít ani do práce a nesmírný nátlak nakonec vyústil do stavu, kdy je právě Austrálie jednou z nejproočkovanějších. Nucené neúčinné rádoby vakcíny, po jejíž aplikaci se může dotyčný nakazit, nemoc může dále přenášet a může mít i těžší průběh, mají navíc poměrně dost vedlejších účinků. Právě v Austrálii pak prokázali i nějaká ta úmrtí, k nímž došlo po aplikaci těchto experimentálních látek. Nyní se vláda rozhodla obětem experimentu nabídnout kompenzaci pokud na následky nucené vakcinace zemřou, zaplatí jim stát pohřeb. Webové stránky z Australia nyní obsahují pokyny a formuláře pro rodinné příslušníky, které musí vyplnit, pokud nucené experimentální vakcíny COVID zabíjí někoho v jejich rodině. Se svým nárokem musíte předložit následující dokumenty. Úmrtní list zesnulého nebo zdravotní příčinu úmrtí, důkaz, že jednáte jménem zesnulého, doklad o veškerých nákladech na pohřeb a kdo ho zaplatil, stejně jako potvrzení o jakýchkoliv částkách, které jste dostali nebo teprve získáte od třetích stran, jako je doklad o pohřebním pojištění partnera zesnulého a dětí závislých na příjmech zesnulého v době smrti, je-li to relevantní. Musíte ukázat své skutečné náklady na pohřeb. Nezapomeňte odečíst veškeré částky, které jste dostali nebo dostanete od třetích stran. Mondak má více informací o australském plánu plateb za smrt po aplikaci vakcíny. Svůj nárok můžete dokonce podat online, jak pohodlné. V instrukcích se dále uvádí, Většina z nás podstoupí očkování a zažije jen drobné vedlejší účinky. Ale co se stane, když trpíte mírnou až významnou reakcí, která vyžaduje léčbu? Australská vláda vyvinula systém nároků, ke kterému mají přístup lidé, kteří utrpěli mírný až významný dopad po nežádoucí reakci na očkování proti COVID-19. Systém v současné době zahrnuje pouze poškození zdraví ze tří vakcín, které jsou schváleny pro použití v Austrálii s právou terapeutického zboží, ve zkratce TGA. Vaxzevria, AstraZeneca, Comirnaty, Pfizer, Spikevax, Moderna. Očkovací látky, na něž se tento systém vztahuje, se mohou v budoucnu změnit. Jednou z fantastických věcí na tomto systému je, že můžete podat žádost online a domáhat se náhrady výdajů nebo odškodnění za vaše zranění, aniž byste museli zapojit právníka nebo zahájit formální soudní řízení. To je tedy péče od australské vlády, že? A kdo pak bude lidem proplácet dlouhodobé vedlejší účinky, které již většina jen stěží dokáže vstáhnout o něm genovým vakcínám? To již samozřejmě australská vláda neřeší. Nakonec všechny vlády, které lidem pod pohrůžkami a s různým omezením experimentální látky nutily, by měly skončit před soudem. A to samozřejmě včetně různých skorumpovaných rádoby odborníků. Prezentace proplácení požbu co by vstřícného kroku pak již jen podtrhuje totální zvrácenost celého systému, kterému nikdy nešlo o lidi, ale o to, jak se zbavit Přebytečných jedlíků. Michal Svatoš na webu michalapetr.com včera uveřejnil článek. Nová ruská jaderná technologie šokovala Západ. Arabští kupci už stojí v zástupech před Kremlem. Levná energetická budoucnost lidstva vyřešena na miliony let. Ukrajinský prezident Zelenský včera přiznal, že mu Putin za jeden týden zničil 30% celé energetické infrastruktury země. Putin přesnými údery ničí jednu trafostanici za druhou. Celá ukrajinská elektrická síť se tak brzy rozpadne a nastane krach zásobování lidí a továren elektřinou. Celkové škody způsobené ruskými útoky budou astronomické. Podle odborného materiálu komisařů z Bruselu je cena jednoho běžného transformátoru vysokého napětí o velikosti 150 až 800 MV A mezi 50 až 200 miliony korun. Putin ničí skoro 10 transformátorových stanic denně. Transformátorová stanice se skládá z několika samostatných transformátorů. Podle vlastních výpočtů Komise EU se tak Putin chystá. Že do konce letošního roku zlikviduje na Ukrajině jen energetickou infrastrukturu za desítky až stovky miliard korun. Její poválečná obnova bude nesmírně drahá a potrvá roky, protože mírové průmyslové kapacity nejsou nastaveny na obnovu válečných škod. Ukrajina nebude mít peníze, aby válečné škody zaplatila, platit je tak budou Evropané. Ostatně Fiala se k tomu už chystá, že Češi budou platit rekonstrukci Ukrajiny. Nechápu ovšem, z čeho budou Češi platit rekonstrukci Ukrajiny, protože komisařka EU pro energetiku Kadri Simpsonová před pár dny na Kypru, když jí předložili plán na propojení plynovodů z Egypta přes Kypr do Řecka, řekla, že plynovod není priorita, protože Evropané si musí zvyknout, že takzvané fosilní energie už budou v Evropě navěky drahé. Ostatně právě proto soudím, že čím dřív bude Bruxelá je zničeno, tím dřív ta skončí. Zatímco evropští komisaři nařídili, aby byla elektřina navěky drahá, Putin nařídil, aby byla elektřina navěky levná a aby se vyřešila její produkce na staletí. A jak Putin nařídil, tak ruští věci kutili a kutili a minulý týden oznámili, že množivý reaktor zprovoznili v jaderné elektrárně Bělojarsk. Ruská množinová jaderná elektrárna pracuje na jednoduchém principu. Nepohání, jako všechny atomové elektrárny na světě Uran-235, kterého je na celém světě zásob jen asi na 150 let, ale plutonium – které ruská množinová elektrárna ve svém reaktoru zároveň při jeho spalování vyrábí z uranu 238, kterého jsou na světě zásoby na miliony let. Výsledkem je, že palivo plutonium, které vyhoří, se nahradí novým palivem plutoniem vzniklým v reaktoru z uranu 238 a jako bonus je produkce levné elektřiny v obrovském množství na dobu delší než je lidská historie. Západní média o tomto ruském úspěchu celý týden raději mlčela. Problém energetické budoucnosti lidstva za levné ceny tak Vladimír Veliký už úspěšně vyřešil a teď bude muset ještě vyřešit, aby západ Rusko nezničil, protože jak známe z amerického filmu Chain Reaction z roku 1996, kde hrál Keanu Reeves a Morgan Freeman, kdo vymyslí nekonečné dodávky levné energie, stane se i se svým vynálezem cílem pro okamžitou a úplnou likvidaci. O ruské jaderné technologie je na světě na rozdíl od Česka zájem. 13. října 2022 podepsalo Maroko jadernou dohodu s Ruskem. Rusko bude v Maroku budovat jadernou infrastrukturu na zpracování všech cyklů produkce jaderného paliva, urychlovače částic, to malý CERN, Odsolovací zařízení na mořskou vodu poháněné jadernou energií a další projekty. Maroko vlastní velké zásoby uranu 235 a hlavně 238. Už v srpnu podepsalo dohodu s Ruskem na výstavbu dvou reaktorů Maďarsko. 1. srpna odpoledne zakotvila ruská nákladní loď MV Kamila v bangladéšském přístavu Mongla, a začala vykládat 3,3 tisíce tun strojů a zařízení pro výstavbu pevní jaderné elektrárny v Bangladeši. V září podepsalo Rusko dohodu o výstavbě jaderné elektrárny v Turecku a předtím v Egyptě. Předseda vlády Petr Nečas také jednal v květnu 2013 v Moskvě o výstavbě jaderné elektrárny v Česku a podle plánů měla být elektrárna zprovozněná už letošního roku leč pár dní po jednání v Rusku přepadl v Praze v noci nečase šlachta a všechna další jednání o stavbě jaderných elektráren byla dalšími vládami, Sobotkou a Babišem, na návrh prosazený Kalouskem zrušena. Kalousek a TOP 09 se od roku 2013 projevovali jako geniální prognostici a po návratu nečase z Moskvy její Kalousek napadnul z pozice ministra financí a tvrdil, že spočítal, že výstavba dalšího jaderného bloku v Temelíně za 200 miliard do budoucna cenově se nevyplatí a že důležitější než cena elektřiny, která bude už jenom nízká, je energetická bezpečnost Česka. Kalousek v roce 2014 tvrdil, že export elektřiny se v budoucnu Česku finančně kvůli nízkým cenám nevyplatí. Kalousek prognozoval budoucí cenu 1 megawatt hodiny elektřiny v letech 2020 až 2040 pod 630 eur. Současná cena je v rozmezí 190. Švédsko to je radita. Po 543 eur v Itálii a 10% nad průměrem EU. Už v roce 2020 byla cena 1 megawatt hodiny elektřiny v EU od 35 do 47 eur. A podle komisařky EU pro energetiku Simpsonové budou ceny elektřiny už navždy vysoké. Paradoxně tak nebýt tajného agenta Šlachty a falešného proroka Kalouska, mělo by Česko nyní nejspíš dostatek levné elektřiny z nečasové elektrárny a ta by se teď určitě hodila. Ukrajinské, původně ruské elektrárny používají US palivo, takže o nebezpečné závislosti na Rusku zde nemůže být žádná řeč. EU sama navíc dováží od ruského rozatomu 43 evropské spotřeby uranu. Evropští komisaři před pár dny nařídili všem zemím EU v letošní zimě snížit spotřebu elektřiny o 15 Tento plán má ale závažnou vadu. Západní Evropané se o letošní zimě chystají rapidně zvýšit svou spotřebu elektřiny. Důkazy pro toto zimní chování Evropanů poskytli Číňané. Ti s oznámili, že čínské továrny expedovaly do Evropy absolutně rekordní množství elektricky vyhřívaných přikrývek, elektrovárných nádob a kotlů, elektrických čerpadel a přímotopů. Jen v červenci vyvezla Čína do Evropy 1,29 milionů kusů elektrických přikrývek, což je měsíční nárůst o 150%. Jen malé čínské město Juvu, které má 1,8 milionů obyvatel, vyvezlo do EU přímo topy za 625 milionů korun. To je nárůst plus 42%. Čína oznámila, že do EU dodá ročně až 40 milionů tepelných čerpadel za 400 miliard eur, což je 10 bilionů korun. A aby dostála objednávkám, zahajuje okamžitě v tento pátek v Itálii výstavbu nové megatovárny a výzkumné základny pro produkci tepelných čerpadel. Čínský Alibaba oznámil nárůst poptávky po termoskách v EU o 89%. Všechny tyto nákupy Evropanů v Číně způsobily 10% nárůst akcí výrobců tohoto zboží týdně a podle Číňanů vše svědčí tomu, že Evropané, západní Evropané, hodlají v zimě strhnout svoji elastní elektrickou síť. A ono není divu, elektřinu budou mít levnější než Češi a platy mají vyšší. Práce v západní Evropě taky nějaká bude, protože tam Číňané stavějí nové továrny. To v Česku nebude, protože Fiala 17. října varoval před čínskými investicemi v Česku a vyhlásil jim boj. Z čeho budou Češi platit za energie, Fialu a spol evidentně netrápí, stejně jako skutečnost, že Německo bude mít v nadcházející zimě nižší ceny energií než Česko, které elektřinu do Německa vyváží. Válka na Ukrajině hrozí, že se vymkne z kontroly a změní se v destruktivní konflikt mezi USA a Ruskem. Před tímto vývojem včera varoval bývalý americký prezident Barack Obama, který ve vystoupení řekl, že USA musí být upřímní k Ukrajině a sami k sobě, pokud jde o odpověď na otázku, kam až mohou zajít v této podpoře. Jsou hranice, které si musíme sami vymezit, řekl Obama. Ostatně je třeba počítat s riziky, že při překračování takových hranic se konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou může rozvinout v přímý konflikt mezi Ruskem a USA, Ruskem a NATO. Včera v interview pro ruskou televizi generál Surovikin, který už pár dní velí celé ruské speciální operaci na Ukrajině, řekl, že Kiev chystá velkou ofenzívu na Kherson a že Rusko evakuuje z Hersonu civilisty, aby je uchránilo. Podle ruských komentátorů nařídil Washington Zelenskému, že musí Herson dobít za každou cenu a před americkými volbami. Ruské velení se chystá od civilistů vyprázdněný Herson přeměnit v pevnost a po odražení ukrajinské ofenzívy jej využít jako odrazový můstek pro ofenzívu do hlouby Ukrajiny. Na Oděsu, Krivý rok a Kiev. Surovikin v rozhovoru obvinil kijevské vedení z nesmyslných obětí životů ukrajinských vojáků a civilistů a chlubil se, že Rusko naopak životy svých vojáků a civilistů šetří. Také oznámil, že konečným cílem Putinovi speciální operace je zbavit Ukrajinu její současné vlády a instalovat v Kijevě prorusky orientované vedení a zajistit, že se Ukrajina stane spojencem Ruska a nikdy nestoupí do NATO a podobných struktur. Ukrajinská válka otřásá stále více základy vztahu západu s řadou zemí, nejnověji se Saudy. Podle Cyrila Ramafosy, prezidenta Jihoafrické republiky, který je na státní návštěvě v Saudské Arábii, mu Saudové osobně potvrdili, že mají zájem vstoupit do rusko-čínsko-indické aliance BRICS. V příští analýze se na rozbor tohoto pro Washington nerodostného vývoje ve světě podíváme blíž tím spíše, že saudská vládní média spustila před pár dny nebývalé tvrdé osočování USA ze všeho zla na světě. Na anketu o rudém měsíci nad Kremlem se ozvalo osm pisatelů. Nejvtipnější byl názor, že samozřejmě nad rudým náměstím nemůže být měsíc z hvězdy a pruhy. Děkuji všem, kteří usilovně googlovali, aby zjistili, kdo rudý měsíc nad Moskvou z proroků předpověděl. A jak zjistili, nikdo. Nezbývá tedy než dát zapravdu čtenáři, který jej definoval jako zajímavý přírodní úkaz spojený se znečišťováním ovzduší, o kterém se často hovoří a který by také rád viděl na vlastní oči. A já k tomu dodám že rudý měsíc nad Pražským hradem by mohl lidem signalizovat, že špatné vlády v Česku už brzy skončí, pokud si to budou přát. CZ24 News přinesl překlad, slovenský překlad článku Caitlin Johnston hloupě hloupý příběh o tom, že agresivní stupňování jaderného konfliktu je bezpečnost a deeskalace je nebezpečí. Ze všech hloupých narrativů, které se šíří o válce USA na Ukrajině, je zatím nejhloupějším stále častější tvrzení, že agresivní stupňování jaderného konfliktu je bezpečnost a deeskalace je nebezpečí, píše Caitlin Johnston. Ukázkový příklad tohoto samozřejmého idiotského narrativu vidíme v novém článku Business Insider, s názvem Putinovy jaderné hrozby nutí lidi jako Trump a Elon Musk, aby tlačili na mírovou dohodu s Ukrajinou. Jaderný expert varuje, že je to nebezpečné. Pochopitelná snaha vyhnout se jaderné válce by ve skutečnosti mohla učinit svět nebezpečnějším, pokud by to znamenalo spěchat s realizací míru na Ukrajině, který by sloužil ruským zájmům píše spolehlivý apologet Imperia Charles Davis. Takový krok, k němuž vyzývají některé vlivné osobnosti, představuje riziko vytvoření precedentu, že atomové vydírání je způsob, jak vyhrávat války a zabírat území, která vojska jinak neudrží, model, který by mohl napodobit i nejslabší jaderně vyzbrojené státy a který může mít úspěch jen v oddálení další války. Jediným zdrojem Davise pro jeho článek je Pavel Podvik z Institutu OSN pro výzkum odzbrojení, který je velmi otevřeně zaujatý proti Rusku. Západ podporuje Ukrajinu zbraněmi a finanční, morální a politickou podporou. Vzdát se toho a říci, no víte, my se příliš bojíme jaderných hrozeb a tak se chceme jen dohodnout, to by určitě vytvořilo precedens, který by nebyl moc pozitivní, říká Podvik. Pokud jednou ustoupíte této jaderné hrozbě, co by pak Rusku v budoucnu nebo jiným zabránilo udělat to samé znovu? Podobně jako jiní apologéti impéria, kteří v současnosti prosazují směšnou linii deeskalace, vlastně způsobuje eskalaci, Davids a Podvik argumentují, jako by se jaderné zbraně objevily na scéně teprve před několika dny, jako by neexistovaly celé generace západních politik vůči Moskvě, které skutečně zahrnovaly občasné kompromisy, protože se to považovalo za výhodnější než riskovat jaderný útok. Kubánskou krizi jsme přežili, protože Kennedy tajně souhlasil s kruščovými požadavky. Aby USA odstranili rakety Jupiter, které umístili v Turecku a Itálii, což Moskvu vyprovokovalo k tomu, aby přesunula jaderné zbraně na Kubu. Během celé studené války Sovětský svaz trval na sféře vlivu, které američtí strategové poskytovali široký prostor právě proto, že byl jadernou velmocí. Dokonce ještě za Obamovy vlády americký prezident tvrdil, že Ukrajina, která není zemí NATO, bude zranitelná vůči vojenské nadvládě Ruska bez ohledu na to, co uděláme. Přesto jsme svědky toho, jak imperiální spinmejnisté se stále větší silou prosazují tento nový narrativ, eskalace bezpečnost a deeskalace nebezpečí. Protože by bylo zapotřebí opravdu hodně síly, aby lidé přijali něco tak očividně zpátečnické a nesmyslné. Vy všichni, kdo říkáte, že musíme podlehnout jadernému vydírání, zvyšujete pravděpodobnost jaderné války, prosím přestaňte, napsal nedávno na Twitteru Timothy Snyder z Jalské univerzity. Když mu ustoupíte, posílíte diktátor, aby to dělali znovu, podpoříte celosvětové šíření jaderných zbraní a zvýšíte pravděpodobnost jaderné války. Snyder, který byl vyfotografován, jak se spokojeně usmívá s ukrajinským prezidentem Zelenským, ve skutečnosti nevěří, že lidé tweetující na podporu deeskalizace a détán způsobí jadernou válku. Používá novodobý módní výraz jaderné vydírání, aby zdiskreditoval výzvy k deeskalaci a détán, protože chce, aby ti, kdo podporují deeskalizaci a détán, byli sticha. Říká, prosím, přestaňte jen proto, že chce, aby se zastavila podpora míru. Jaderná válka přichází, protože jsme udělali příliš málo, ne příliš mnoho, napsal na Twitteru Alexander Windman, klíčový hráč při prosazování skandálu Trump-Ukrajina, čímž dále prosazuje narrativ, že větší eskalace je tam, kde je bezpečnost. V reakci na tweet francouzského prezidenta Macrona nechceme světovou válku, hlavní politický poradce Helsinské komise americké vlády Paul Massaro na Twitteru napsal, přesně tak slabý, vystrašený jazyk vede Rusko k eskalaci. Představte si, že jste tak pokřivení a zrácení, že toto považujete za rozumnou reakci na nejnormálnější prohlášení, jaké kdokoliv může učinit. Mezitím zde máme idioty, jako je republikánský kongresmen Adam Kinzinger, kteří se chovají, jako by byli odvážnými, tvrdými chlapci, když vítají neustálou jadernou eskalaci a zároveň nazývají padouchy každého, kdo obhajuje deeskalaci. Katrina van den Howell z deníku The Nation nějakým způsobem dokázala hrdinský čin, když v deníku Washington Post Uveřejnila článek obhajující deeskalaci s názvem Kubánská krize byla před 60 lety, ale je naléhavě aktuální i dnes. Připomíná nám, jak blízko jsme byli úplnému vyhlazení a jak jsme přežili, když jsme se tak lehkovážně přiblížili k jaderné válce jen díky obyčejnému hloupému štěstí, a tvrdí, že lidstvo nemůže riskovat, že se opět dostane na pokraj takové situace. Lidstvo si nemůže dovolit znovu roztočit válec v této hře ruské rulety. Musíme vyložit zbraň. Naší jedinou cestou vpřed je deeskalace, píše Van den Howell. A opravdu je tomu tak. Je naprosto šílené, že lidstvo riskuje svůj vlastní zánik kvůli těmto hrám na budování impéria a ovládnutí planety, když máme tolik jiných existenčních překážek, na jejíž odstranění se musíme soustředit. A teď si dáme defense. Pekarová s Lipavským jedou do Moskvy a nep konec narrativů a průmyslu v Čechách. Poslední dobou se nám tu rozšířila taková věc – narrativy. Dříve tomu říkali dogmata nebo tabu. Je to tvrzení, o kterém se nesmí přemýšlet, natož jej spochybňovat. Celkem úspěšný byl narrativ s neposkvrněným početím Panenky Marie. Pokud by někdo přišel s tím, že do ní nevstoupil Duch Svatý, ale že jí do boudy naštěkal její snoubenec Jozef, tak tím celá konstrukce padá. Přesto s tím vydrželi blbnout už přes 2000 let. U covidových narrativů byla velká legrace, protože se měnili každých pár týdnů. Teď platí poslední po vakcíně se můžete covidem nakazit, skončit v nemocnici a umřít, ale skončíte v nebi s panenkou Marií. A čím víc dávek, tím víckrát můžete. V byla skupina sníh převtělená do Menzes. Nesmíte zapomenout ani na původně zapřísáhlého antivaxera Kupka. Další očkovací narativ prostě to funguje je při pohledu na čísla očkovanců v nemocnicích a jib spíše parodie ve stylu české sody. A pak nám tu naši spojenci vypěstovali další narrativy. Rusko je zlé a nesmí se s ním jednat. Zlé určitě je, ale spotřebováváme 98% levného ruského plynu, kromě hromady dalších komodit. Ten nám dříve z země s pořádnou marží rády přeprodávali, jenže teď mají sami málo. Posledním bukanírem, který chtěl jet do jámy Lvové, byl Honza Hamáček alias Rudámikina. Německo plyn nemá zajištěn ani pro sebe a po výbuchu všech čtyřech trubek Nord Streamu už nemá ani záchranný padák. A plyn v zásobnicích na území České republiky je vlastně většinou jejich zkrachovalého Uniperu. Firmu Uniper německá vláda znárodnila a miliardami eur teď dotuje lidi i průmysl. Dokonce zatím 30 miliard eur, což je asi 750 miliard korun, je postavena na tom, že nakupují drahý LNG a norský plyn a prodávají ho firmám a lidem jako levný ruský za staré smluvní ceny. Vzhledem k tomu, že smlouvy koncem roku končí, tak to budou dělat i nadále zastropováním ceny plynu na 17 korunách za kubík, přepočet 1 kubík 10,55 kWh. Zatím asi Uniper plnil i smlouvy pro Českou republiku, ale s nimi bude teď košlus. Aktuální cena u Pre je 32 korun bez DPH a distribuce. Náš Síkela trochu nakoupil asi za 37 korun kubík. LNG spotová cena za poslední měsíce byla 50 až 55 korun za kubík již odpařeného plynu. Takže český rozpočet by při takové fixaci za pár měsíců zkrachoval. A nebo napřed zkrachuje většina průmyslu, což bude mít za následek bankrot státu také. Tvrzení, že si Němci vypnou vlastní průmysl a nechají plyn pro Českou republiku, je velmi nepravděpodobné, takže může přijít i fyzický nedostatek plynu. Pro srovnání v Rusku zdražili plyn na 3 koruny za kubík a ve zlém Maďarsku na 6,50 za kubík, včetně DPH a distribuce. To je 30, respektive 660 haléřů za hodinu. U nás je plán 3 koruny za kWh. Pro nevěřící Tomáše maďarský ceník plynu si stáhneme a pak už jen překopírujeme do Google Translatoru. Dozvíme se, že roční limit odběru zalevné ceny na jedno místo pro obyvatele je 1729 kubíků, což je cirka 18 MWh. Nad to musí platit tržních 3350 korun za kubík. U firem jsem limit v ceníku nenašel. Hýkalové se nám snaží namluvit, že Orbán tuto cenu dotuje. Roční spotřeba Maďarska je stejná jako naše, takže 9 miliard kubíků krát 30 až 70 korun dotace máme hezkých 300 až 600 miliard korun, což je u poměrně chudšího Maďarska absolutní nesmysl. Kupní cena v kontraktu s Ruskem je tajná, takže manipulátoři si žvaní své manipulace. Ale nakonec, jestli to zvládne Orbán, tak to Profialu nemůže být problém a od zítřka máme kubík plynu za 7 korun. Ke Gazpromu se vrátili od US plynu i Bulhaři. Takže, když tu nebude fyzicky, tak je dobrá cena k ničemu. Takže nezbývá, než vyslat vyslance přímo k velkému zloduchovi. Trubky za měsíc nepoložíme a zavřený průmysl hned tak znovu neotevřeme. Protože předsedáme EU, tak musíme vyslat někoho méně na očích. Pirát Lipavský skvělá volba, navíc si s Putinem vyměňují vánoční dárky. A protiruská pletena se dvěma svetry aspoň pozná svého nejhoršího protivníka face to face. A ne, když tu omezneme a zrušíme veškerý průmysl, tak tím nezachráníme ani jednoho Ukrajince. Naopak někteří tu mohou mrznout s námi a navíc přijít o práci. Tady nastává technická otázka, zda sem bude možné plyn dostat. Z Ruska bereme plyn už přes 50 let plynovodem Bratrství, který má roční kapacitu 33 miliard kubíků. Česká spotřeba byla před krachem firem cirka 9 miliard kubíků ročně, takže pohoda. V posledních letech k nám ale kvůli, hlavně kvůli překupníkům, tekl ruský plyn i z Německa. A protože je naše fialová vláda zaražená v různých pozadích, tak tu pořád řešíme německý Nord Stream, který ale Česká republika vůbec nepotřebuje. Plyn do Rakouska přes bertelství normálně teče, jen nám všechen uhne někde u Bratislavy. Další možnost je od Maďarů přes Turkstream mimo Ukrajinu, buď slabší rourou na Slovensko nebo přes Rakousko, ovšem tam by to chtěl zjistit technické limity. Mapu plynovodů v Evropě také najdete. Navíc přebytky plynu můžeme posílat s patřičnou přirážkou do Němec. Vozit plyn tankery je holý nesmysl. Na celém světě je pouhých cirka 600 tankerů na LNG. Při cestách z USA, Kataru nebo Austrálie by se loď mockrát neotočila. Řešením je vozit plyn od čtvrtého největšího vývozce LNG, kde to je, do Polska, Německa a nakonec i k našemu terminálu v Holandsku nejblíž. Ano, správně, je to z ruského Petrohradu. A když to nestíhají sami rusáci pod liberijskou vlajkou, tak to za ně vezme Čína. Navíc zmražováním plynu na minus 163 stupňů Celzia a vožením smradlavými tankery přes půl planety zabijeme spoustu ledních medvědů. Pak tu máme další průšvih s elektřinou. Narativ samozřejmě je, že s cenou nelze nic dělat, protože stát má 70% podíl v čezu. Tam asi není nutné opakovat známá fakta, nakonec se elektřina musí znárodnit, jenže propadne nejméně 74 miliard korun, které stát půjčil Česu na burzovní záruky. Jinak nemá nakoupenou elektřinu na příští rok její největší odběratel České dráhy. A taky všechny fakultní nemocnice. To prý válek vyřeší tak, že nejhůř odsoupí. Zastropování ceny elektřiny u prodejce může být další gigatunel jako kdysi od hodného stříčka soroše. Soroš podobně zlomil anglickou národní banku a zavinil recesi v Anglii. Tady čes někomu prodal hodně elektřiny a ten někdo jí teď může prodávat za spotovou cenu zpět zákazníkům v České republice. Dokonce jí možná ani nemůže všechno fyzicky vyvést. A čím víc vyšroubuje cenu na burze, tím víc mu bude vláda doplácet. Vtipně získané peníze může obratem vládním elitům půjčit. Mimochodem, od příštího měsíce konečně začne platit úsporný tarif, aby další měsíc zase přestal platit. Prostě nežvaněj a makaj. Další průšvih je ropa. OPEC snížil radikálně těžbu, Rusko je fuj a kdo má ropu a není v OPEC? Ano, správně je to Katar a jsou též jedním z největších vývozců LNG. Katarský emír na českém samitu asi neměl připravené holčičky a jestli ho nevzali na véču, tak od toho nic moc neuvidíme. Zrovna do tohohle pozadí jsme zapomněli někoho nacpat. Naši furianti si v opilecké píše vůbec neuvědomují, kam nás může nedostatek plynu, ropy a kolaps průmyslu zavést. Když jsem loni psal, že letos budeme bez ruských surovin a čínských dílů, tak takhle rychle jsem to úplně nečekal. Kdo se připravil má nasekané dřevočíné palivo na zimu, zálohovaná oběhová čerpadla a případně i vyzkoušenou elektrocentrálu s barelem benzínu. Pokud by se vláda začala chovat normálně, tak to stále vůbec nemusí nastat. Tady je největší průšvih, že greténi v EU se pořád radují. Čím míň plynu a ropy a více zkrachovalých firem, tím nejvíc Green Deal. Když jsme u těch greténů, tak zavření čistých jaderných a ocířených uhelných elektráren způsobilo nyní násobně vyšší vypouštění škodlivin do ozduší. Lidi totiž pálí, co najdou. A spalování dřeva nejen zvýší emise CO2 při pálení, ale předtím zabijete strom, který fotosyntézou CO2 ukládá a uvolňuje kyslík. Když už chcete žít v souladu s přírodou, kupte si dřevěný dům nebo dřevěné kolo, ale zelenému věrozvěstovi radši nafackujte. A už je třeba začít uvažovat bez narrativů. Další narrativ. Musím platit, co mi předepíše dodavatel. Spolehlivě vyvrátili bulhaři. Zlodějskému čezu prostě nezaplatili a ten odtud mazal s budíkem a policejní ochranou. Tuto strategii začali lidé hromadně volit i v Belgii, případně platí starou výši záloh. Další narrativ, že Ukrajina vyžene Rusko i z Krymu, nám tu zase razí ukrajinští věrozvěsti. Bohužel Rusko je navzdory narrativům bohatá země s šestým nejvyšším HDP na světě měřeno paritou kupní síly, takže Rus má levňoučké zdroje, PHM, bydlení a v evropské části i západní komfort. Proto většinou milují Baťušku Putina. Je to druhý největší vývozce zbraní na světě se čtvrtinou celého trhu. Má někdo skutečnou informaci, kolik raket ročně prodají, nebo jen pisálci melou, že po sto kusech jim dojdou zásoby? K tomu tam povinná vojna nikdy nebyla zrušena, takže mají miliony vojáků v záloze. Kolik jich bylo nyní ve skutečnosti mobilizováno, ani nikdo neví. Na Ukrajinu zatím poslali hlavně staré šroty a naprosto nedostatečný počet vojáků. Jediná modernizovaná T-90 byla se zabitým generálem. Jinak tanky od roku 1963 až 1995. Velké problémy měly se starými gumami, které po desetiletích puchření při jízdě na Kiev hromadně vypovídali službu. A která pak německá fabrika zachovala v Rusku plnou výrobu? Ano, správně, kontinentál. Ale určitě vyrábí gumy jen pro zemědělské traktory a mlíkařské cisterny. Takže pravděpodobnost porážky ruské armády je řádově nižší než v 1.40. před Moskvou. Porážka separatistů s Rusáky na slabě chráněné frontě u Luhanska nyní smedí obklíčením Ukrajinců v kapse jako v roce 2014. Do oblasti vede z Ukrajiny jediná přístupová železnice a ze tří stran kolem jsou Rusové. Do toho kválce bubnuje i Bělorusko v zádech. Ve velké vítězství Ukrajiny už moc nevěří ani Elon a ten by o tom díky svým komunikačním satelitům tamtež mohl něco vědět. Proto by se azbuci měli nějak dohodnout, než se nyní lokální konflikt zvrtne v jadernou apokalypsu. A my bychom se měli po vzoru Maďarů vzepřít EU, Greténům a rusofobíkům a zachránit alespoň zbytek průmyslu a jakéhosi blahobytu. Pokud se Lipavskému do Ruska nechce, ať uvolní místo někomu jinému a ještě nějaká ta předpověď bezpečnostního specialisty. Podle Murphyho zákonů bude letos zima jak v ruském filmu. Generál Zima totiž vždy úřadoval, když bylo Rusku nejhůř. To ti naši blaničtí rytíři nějak fort nechápou, nebo nejhůř teprve bude. Takže ti tepelní čerpadláři možná konečně vyzkouší, při kolika stupních se jim čerpadlo přepne do režimu elektrokotel a fotovoltaici, kolik pak jim vyrobí FVE v zimě pod mrakem a za častého snižení. Pokud tedy bude v síti šťáva, ono totiž i mnoho typů FVE vypne výrobu při absenci elektřiny v síti. A taky je třeba zvednout zadek a jít aspoň vyslat vládě signál. Až se zima opravdu zeptá, tak už může být pro mnohé pozdě. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí do pondělí ovšem dali bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.